Čaute lidi, tady jsem zase já, Mangosaurus. Teďka si ukážeme, jak bychom správně měli hrát za tou hře. Opět začíná normálně hra, Edgar, Aimbit a Kolčas. Kolčas nebude štvát, protože tam má dislike. Já si držím right lineu. Budu si naipit Edíka. Hej, to nejsem ještě solo, ne? Ale za chvilku bude ten Edgar solo. Trošku baterka zlobí. Jak to teda? Bez šance, pardon, celkem jsem to zkazil. Kámo, zase bych nejradši natočil video, jak nehrát 3v3 za hře. A pokud tady to video bude mít reálně třeba 2 lajky, tak natočím další podobný videa, jak hrát za hry v 3v3. Okay. Ukážu si příště další, třeba nevím, jaký byste chtěli rádi vidět, se pochlupte do komentů a ukážu vám, jak bychom se tady údajný brawler hrát měl či neměl. Lidi dost podcenili sílu gadget. Tady u Aimbita mi vyhovuje, že je trošku pomalejší. A vidím, že tomu Edgarovi taky. Takže takhle bych to asi nějak normálně zahrál. Jo, obyčejný comeback. Ještě s takovým hletom. Tak čau.